Tak tenhle zápas je pro Baník hodně, hodně speciální. Je to asi něco skoro jako derby. Prostě je to kousek od Ostravy a Baník a Sigma byla vždycky nějakým způsobem značka a ty týmy hrály vždycky dobrý fotbal, takže to přitáhne i fanoušky a super atmosféra. A musím říct, že jsme se na to těšili. Když jsem šel na Rostvičku, tak to bylo, jak kdyby jsme hráli doma, protože naši fanoušci udělali super atmosféru, ale úplně jsme jim to asi neukázali první poločas, protože do toho jsme nestoupili úplně dobře. Myslím si na můj vkus, že jsme se báli trochu, měli jsme zbytečné ztráty, nepodrželi jsme míč a ne, že bychom Olomouc pustili do nějakých vyložených šancí, ale prostě měli územní převahu a my jsme nepodrželi vůbec míč a dostávali jsme se do toho pomalu. Směrem ke gólu, který jsme dostali, tak určitě jsme to tak nechtěli dopustit. Vlastně jsme se na to i připravovali, protože Sigma tady ten druh standardky zahrává. A úplně jsme si to nepohlídali, možná si trošku vyměnili hráče a my jsme to rozestavení měli na cvičení trochu jinak, takže tam ten míč prošel a já myslím, že i trochu ze štěstím to ten, nevím, kdo to skoroval, Hala, myslím, trefil, když jsem toho byl kousek, takže to netrefil úplně čistě a zapadlo to za tyč a trošku nás to asi srazilo, ale myslím si, že prostě ten začátek jsme neměli dobrý tak jako tak a dostávali jsme se do toho až jako v průběhu druhé půle. Potom, když to řeknu, tak nějakou větší převahu jsme získali až potom vyloučení, kdy Sigma už jako se hodně snažila obránit výsledek, pak se nám teda podařilo střelit gól a v závěru vytvořit ještě nějaký tlak, ale ačkoliv jako slýchám dost, že od tady odsaď je jako slušnej, tak si myslím, že já osobně jsem se měl vyhrát a bylo to i naším cílem tady vyhrát, jo. Takže kdyby asi jsme nepředvedli horší výkon v prvním poločase, tak si myslím, že jsme tady mohli hrát důstojnější roli ve smyslu, že bychom mohli myslet na 3 body. My jsme od Uherského hradiště, Ostrovská Lhota. Baník milujeme. Není to fandění, je to styl života. Zdravím všechny baníkovce, těšíme se na další zápas. Jsme tu po dlouhé době spolu zase, že? Jasně. Takže doufáme v body a jedině co? Baník, jedině baník, pičo! Já jim držím balce, ale strašně se těším, jak budou hrát. Ten náš gól, tam jsme si trošku připravili tu akci, že jsme to potáhli po lajně. Pak se vlastně míč dostal ke Carlosovi, který měl asi víc možností a udělal to hezky. Vlastně to dloubnul na Laca Almasiho. A ten jako za mě je hodně, hodně složitá hlavička a umístil to hezky. Jako, takže je krásný gól pro něj a škoda, že jsme pak ještě v tom závodu ke konci nepřidali třešničko a nevyhráli jsme. Je výjimečný to asi, že většinou, když se hraje na nějakém stadionu, ať to není teda Sparta Slavie, nebo podobné zápasy, tak fandí většinou jenom domácí tým a tady prostě bylo super, že se chytli fanoušci Sigmy, naši fanoušci byli superoví a ještě to má takovou lepší příchuť, když tady ten stadion a ty fanoušci jsou hnedka u hřiště a to prostě nás nabíjí. Jo.
A vy, kdo máte pernamentku, vemte sebou na Bohemku kamaráda, protože to máte zdarma.